pod nim stoi chlupatec. Aż chlupatec spadne, wysatec ho popadne. Przyjaciele, vítejte v nadstandardním hororovém rande. Ano, krásné optimistické dopoledne. Dneska si to skutečně užijete, protože slovo horor samo o sobě skýtá zděšení, obavy a strach. A to všechno se tady dneska bude dít, a to na plné pecky. Já bych tady chtěla přivítat DJ Icemana. A mezi diváky, kteří se stanou také účastníky tohoto mimořádně optimistického dílu, je dnes mimo jiné Střední průmyslová škola z Kutné Hory, Střední průmyslová škola stavební Dušný a Střední odborné učiliště služeb z Prahy 9. Ahoj! Tak co vysadče, jsi připravený na všechno, co se tady bude dít? Já se začínám cukat. Musím říct, že smrt oběšením není teda bůh ví co. Takže vítejte ještě jednou, je tady Lenka. Lenka Hlaváčová z Prahy, ahoj Lenko. Ahoj Lenko, nazdárek, za festival. Ahoj. O Lence můžeme prozradit, že tobě je 17 let, ty studuješ střední integrovanou školu obor asistentka podnikatele, ráda hraješ volejbal, čteš, díváš se na televizi, spíš a jíš, hraješ kulečník, seš společenská a seš lev. To znamená šelvice, Lenka? To znamená, že to jsou protikladná stvoření, nespoutaná, křehká, svůdná a nevypočitatelná. Je to tak, Lenko? Asi jo. Kusy, pojďte! No pojďte! Pojďte! Kde jste? Tady! To jsou účastníci prvního kola? Ano, a protože vyvolávat duchy lze různým způsobem, ať už na hřbitovech nebo při různých seancích, ale také lze vyvolávat duchy pohybem a tancem. A teď se do toho, pánové, máte možnost pustit. Vypuste duchy. Prosím. Hej, to ty vybíráš. 10 kuchů. Ale jsem rád, že máme tento tým tak dobře vyladěný a dobře hlavně naladěný. Já myslím, že teďka pustíme kluky ke slovu konečně, ne? No jistě. Pojďte kluci, pojďte. Ahoj Lenko, já se jmenuji Honza. Ahoj. Jsem z Kutné Hory a musím říct, že nejvíc mě baví prostě lidem sát krev. Tak jo, a kolika jsi vysál krev už? No hodně. Celý můj příběh jsem určitě. Vypadáš dobře, musím podotknout. A kromě saní krve baví tě ještě něco? Sport. Konkrétně? Fotbal a basket. A taky občas zajdu do posilovny, no. Posilovna, posilovna, Honzo, děkuji moc krát. Díky. Ahoj Lenko, já jsem Jakub a chtěl bych se tě zeptat, jestli máš ráda horory. No, docela jo. A šla bys do nějakýho? Klidně. Tak se domluvím a půjdeme tam spolu, jo. Tak fajn. Díky. Ahoj Lenko, já jsem Jirka, jo. Ahoj. Jaká veš, neboj. Takhle se klepu, jo. No, není to trémou, je to prostě ta atmosféra. Takže, prostě si mě vyber, jo. Ať to máme rychle za sebou. Ať se nemusím bát, jo? Dobře, tak jo. Uvidíme. Tak jdu, no tak. Ale dobrý, viď? Tak ahoj Lenko, já se jmenuji Eda. Bydlím v Kolíně, to je jedno z nejvošklivějších a nejsmradlavějších měst tady v České republice. Tak díky. Rostomilé, takové smradlavé, no dobře. Ahoj Lenko, já jsem Standa. Ahoj. Jsem z Kutné Hory, já jsem narozený ve znamení Lva. A mám rád strašidelné procházky třeba nějakou tajemnou ulicí. Tak to já teda nemusím. Ne? Tak co, Lenko, dobrý, ne? Jde to. Děkuju. Děkuju. Děkuju moc krát. Ahoj Lenko, já jsem Martin. Ahoj. A chci ti říct, že dneska tady mezi těma mrtvolama jsi teda nejživější a nejhezčí. No a
Co tak o sobě? Co ti myslíš? Tak se na ní podívej, ne? Já nejsem mrtvej. Ale vypadáš to. Co tě bere? Ne, muzika, dobrá. Taková taneční. No. Ať postupuje dál, jo. Dobře. Jestli se můžeme přemluvit. Tak nazdárek, Lenko, tyjo, já jsem Honza. Jsem z Kutné Hory. Jako Kutná Hora na rozdíl od Kolína teda vůbec nesmrdí. No a jako mám modrou krev, no jestli chceš, tak spolu můžeme snít až za hrob klidně, jo. Tak to je dobrý. Stačí ti to? Úplně. Já jsem no, to vzal. Ahoj Lenko, já jsem Michal. Ahoj. A chtěl bych ti říct, že jsem z Kolína, kde to teda vůbec nesmrdí. Tak se dohodněte. Taky bych chtěl říct, že jsem příšerka, tak jestli máš ráda příšerky, tak si mě vyber. Ahoj. Díky. Ahoj Lenko, tak já jsem Petr. Ahoj. A docela se mi líbíš, takže bychom si mohli třeba o půlnoci jít zastrašit někam. No, na strašidelný zámek. Čeho se bojíš? No, tak moc ne, spíš nesnáším takhle hady a pavouky. No, přesně tak. Neboj, všechno může být. Ahoj Lenko, já jsem Jirka, chtěl bych ti říct, že až jednou budeš mít děti, tak se budeš učit hlavně z toho České republiky velkosti Lubna, jak si vzpomeň na mě, já tam bydlím. Počkej, to je všechno, no? No jako co, ještě mám říct teda. Co tě baví? Mě, sport a hlavně lyžování. A bude horší. Já myslím, že kluci jsou. Takhle, hezky si popovídali teda, opravdu moc hezky, no. Lenko, měla by si mít vybraných 7 mužů do příštího kola. Mám. Jak se cítíš s tou oprátkou na krku? No, špatně. Je to hrozný pocit. Poslední přání? Abych neles. Tak bohužel toto poslední přání ti nemůžeme splnit. No tak vybíráš ten zbytek, jo? Co? Tak kdo přežije, postupuje do dalšího kola. Takže nahoru, po skutkách dolů. To je tady samozřejmě na tobě. Markéto, já tady budu dělat záchranu po teďka, jo? Viděli záchranu, já myslím, že Stephen King, když prodal přes 2 miliardy svých hororů po celém světě, tak tohle ještě nezažil. Toho zatím nenapadlo. A to se mi ulevilo, prátka je dole, muž zůstal nahoře, zatím se cuká, to znamená, že je živý. No a teď je nějak překonat tu šibenici, že jo? Jak je? Byl opatrnej. Tak a teď dolů. Tak, pojď už se připravit. Teda to je horor, se na to jenom koukat. Ještě, že nemáš harmoniku. Tak, poslední přání. To je to mám více hlavně. Dobře, tak můžeš. Dolu oprátku, ano. Lenko, sleduješ, čeho šel jsem schopný? Drž se, drž se. Jaký to bylo nahoře? Hrozný. Tak, to bych řekl. Hele, ten už padá. Pojď. Tak, ten už je dole, no bezvadný. Poslední přání. Mámo, táto. Čau. Tak, hurá nahoru. Drž se, chlape. Opatrně, jo! Počkej, počkej. Aby si nepředvíjal situaci. Pojď, teď už je to v pohodě. Jo! Výborně! Jo? Hele, tak to, ale obtáčí ten sloupek, pěkný to bylo. Poslední přání? Nevím, jestli to vylezu, protože mám vyhozený rameno. Nevadí, tak. Jak je?
stojí za řeč, Slávku. Tak smyčka dole, muž zatím nahoře. Je dobrý. Já. Tohle, ale taky pěkný. S vyhozeným ramenem, ale normálně byl skvělej. Jako musím, bylo to dobrý. Musím podotknout, byl skvělej. Ale musím teda konstatovat, že tady mimořádná koncentrace statečných mužů. Co kdyby si sundal tu smyčku? Radši. No lísáš se k tomu trámu, jak kdyby to byla ženská. Co by si se tady špala po šibenici, viď? Ten usel, co tam projel? No nic. Dobrý, ale stejně dobrý, musím říct. Tak jedem nahoru, pojď. Prosím tě, sundej si smyčku. Jen se nezdá. Takový křehký mládenec, podívej, jak to vylezl, Lenko. Pojď dolů a drž se. Prázdně. Druhou stranu. Sundej si smyčku. Lásky trenírky. Sundej si smyčku. Smyčku si sundej. Smyčku. Dobrý. Co to děláš, že se tam prochází jak na cimbuří? Hurá. Počkej. Tady musí poznamenat, že toto bylo nesmírně těžké. Já vím. Jo. Slávek vám slíbil psa baskervilského. A i malé dítě ví, že pes baskervilský se toulal po anglických blatech, koho potkal, toho roztrhal na cucky a že Sherlock Holmes ho po mnohaletém pátrání dopadl. Není to pravda. Dopadl ho až tým rande a ne na blatech anglických, ale na blatech jihočeských. A tento hrůzostrašný pes si s námi teď zahraje v tomto dalším úkolu. Ne, ty to nejsi. Ty to nejsi, Slávku. Ale vy budete mít co dočinění s tímto psem. Také je známo, že tento pes svítil. Na dálku svítil. Lenko, pojď, protože teďka budeš s pěti přítomnými muži překonávat právě tuto lávku přes jihočeská blata s psem baskervilským, prosím, psám. Takže je to na vás, jako. Pojď. Tak pojď. Jako ne, jako. No a vaším úkolem teďka v tuhle chvíli je převést psa baskervilského, teď mu spadlo světýlko, psa baskervilského převést přes lávku. Nesmí opustit lávku, vy ano. Tak prosím. Ale oba dva, jeden za zadek, druhý za předek a můžete... No, teď jsem zvědavý, Markéto, teď jsem opravdu zvědavý. Ale moc bych se k tomu psovi nepřibližovala, ale je to zvíře velmi nebezpečné. To je samozřejmě i práce pro tebe, to je vaše spolupráce, tak? Já myslím, že tato dvojice udělala, co mohla. Zkusíme další dvojici, jestli bude šikovnější. Ne. Strýček, podívej se na strýčka, no. Tak schválně, tak. Kdyby šunkla, kluča. No, tak no. Lenko, snaž se, ty máš dva pejsky přeci, tak trošičku. No, ale jako tak... No jo, tak to je, na velikosti nezáleží, přeci se říká. Pojď, tak co? Je zabešený jako osel teda. A trej, pojď. Tak ho vem do náruče. To neunesu.
Nebudu trápit pejska. No. Tak Lenko, co? Co myslíš? Já myslím. Další světýlko spadlo. Tak s třetím můžeme zkusíme, jo? Zotleskejte tomu dostatečnému. Tak ho vemte všichni na jedno a dnes toho nebáme. A teď už opravdu. Tak pojď už. Já se nejdřív prozvím. No tak. Ježišmar. Ježišmar. Ne, ale to je teda, ten si... Dobrý. Leží vám dobrý, tam stačí, hezky. Stačí. A trojku. Pěkné. Tak teď už je na lávce, takže další to bude mít jednodušší. Posunout ho po té lávce dále, ale jemně. Je to sice Basketville. Ale Pelichák. Ale zavilý Basketville teda. Tak ho posouvej, no. Abych tak řekla, má svou hlavu. No já myslím, že to bohatě stačí, dobrý. Poslední muž nám tady zbyl. Tak zase na hlavu. Tak, hele, ten k tomu přistoupil, že jo? Hezký, no, podívej. Lenko, hele, podívej, je to neuvěřitelný. Vrátíme majiteli psa. Takže první otázka. Mojí nejoblíbenější strašidelnou postavou je za A. Strašidílko Emílek, za B. Drákula a za C. Jack Rozparovač. Za B. Za A. Za A. Za A. Strašidílko Emílek. No. Takže druhá otázka. Když chci muže pořádně polekat, tak za A. Mu řeknu, že jsem těhotná. Za B. Udělám bav. A za C. Sléknu se do naha. Za A. Za A. Za A. Správně Ačko. Jste to trefili, kluci, teda. Takže nejen, že říká, že těhotná, ale ještě k tomu dělá bav a je nahatá, víš? No. Tak, třetí. Hádej, která moje předtucha se vyplnila. Za A. Že najdu 100 korun na ulici. Za B. Že propadnu z matiky. A za C. Žádná. Co myslíš? Za C. Za C. Za C. Správně, za C. Žádná předtucha se ještě nevyplnila. A čtvrtá. V životě bych nepřespala. Za A. V márnici. Za B. V mrazáku. A za C. V autobuse. Za A. Za B. Za B. Za A. V márnici. Do márnice by se jí nechtělo. Pátá otázka. Kdybych měla být já nějakou strašidelnou postavou, tak bych určitě byla. Za A. Polednicí. Za B. Klekánicí. A za C. Upírkou. Za C. Za B. Za A. Za C. Upírkou to byla. A šestá. Představ si, že mě honí jeden velmi pohledný upír. Hádej, co udělám. Za A. Svedu ho. Za B. Probodnu mu srdce kůlem. A za C. Uteču do kostela. Za B. Za A. Za B. Za B. Za B. Probodne mu srdce kůlem. Je jasný. Tady je řízeno 6 otázek. Proběhla. Zavři očka. Zavři oči. A přikryj si dláně. Tou druhou rukou bych byl radši, protože já v tuhle chvíli tě budu svádět. Ovšem ze schodu. Pozor, tady je urna. Teď si kopla do urny. Nevadí. Víš, který klub tady je? Ne, vůbec nevím. Dobře. Tak se otoč k němu zády. No a v tuhle chvíli... A teď už se na sebe podívejte, to je Honza. Ahoj. Honza. Čau. Tak, ovšem, teď je tady samozřejmě vaše rozhodování, protože buď spolu půjdete dnes večer na romantickou večeři, nebo je pro vás tady možnost nakouknout do této urny, kde může být pro vás nějaký dárek, ale také tam nemusí být vůbec nic. Jaké tvé rozhodnutí? Tak já se podívám, co tam je. Ty se podíváš? No, jsi zvědavá. Rozhodla, tak to teda otevřeme a podívej, co tam je. A je tam a pro oba dva. Rozeberte si dárečky. Volkmeny tady jsou, tak toto část našeho hororového rande. Hold nesvedla dva občany k večeři, to se nedá nic dělat, ale v tuhle chvíli můžu slíbit. Možná na to byli příliš vyděšení. Slíbit, že druhá půlka z děvčaty taky nebude špatná. Ovšem teď Lucka Vondráčková. S tebou léto krátký se mi
bylo to málo, co naučil jsi mě znát. A slunečnice závistí jen žloutly, že nikdy neprokoukly, co lidi mě se ptá, čím to, že já chci být jen s tebou. A když tě mám, svět se točí čím dál tím víc. Jak to bogán, není už vzdálenost, a není vykřičník, a není otazník. A to bogán, není už přítomnost, a vůbec nic, co bylo dříve kolem nás, jenom ty a já. Který nám ráno stoupá nad hlavou. Jsem Manon, která přijíždí sem z dálky a nemůže už spát a neví, kam jít má. Pro Degrie ho vkládá do košíku pár motýlů a hřích. Povídá, čím to, že já chci být jen s sebou. A když tě mám, svět se točí čím dál tím víc. Víc než nejdelší to pokán. Není už vzdálenost, a není vykřičník, a není otazník. A v tom pokán není už přítomnost, a vůbec nic, co bylo dříve kolem nás, jenom ty a já. A slunce na pořád koumí ten svůj velikej míč, jeho paprsků pár s tebou chytám. Dřív než počítač čas k sobě stáhne si zas, plochy všechno, co právě láska, láska, láska má pro nás. To bogán není už vzdálenost, a není vykřičník, a není otazník. A to bogán není už přítomnost, a vůbec nic, co bylo dříve kolem nás, jenom ty a já. Tentokrát bude v hlavní roli Luboš Králík z Kutné Hory. Nazdar, Luboši! Nazdar, ahoj! Luboš je statečný, sedí v elektrickém křesle, ale elektřinu se vyply, neboj. Luboši, škoda. Tobě je 17, studuješ průmyslovku v Kutné Hoře, jsi sportovec, děláš atletiku, nejvíc tě baví skok vysoký, když zrovna neskáčeš, tak tě baví počítače, miluješ dobré jídlo a pití a jsi zrozen ve znamení kozoroha. Co to znamená? Přesně tak. No, ano, to není tak úžasné, protože na prvním místě je pro takového tomu, že povolání, pak jo. On, pak dlouho nic a pak teprve žena, kterou miluje. No, a už se to u tebe projevuje? No, tak částečně ano. Ale není to ještě tak jako úplně tuplé. No, tak ještě tak já myslím, že povoláme děvčata. Co ty myslíš, Luboši, co? Těšíš se? Děvčata, pojďte sem, pojďte hrát s Lubošem. A Luboše, pojďte! Ukažte se v rytmu, ukažte se v tanci. Teď právě dívky mohou použít rituálních tanců. Hadí tanec, ale. Hadí tanec by to chtěl. No, hele, podívej se. Jo, to není špatný. Trochu víc pohybu, ne? Jo. Tam máš jít. No, uzkej se trochu. Exotika. Trochu to rozpojivuj. No, dobrý. Já se stydí, vidíš to? Jo, tady. A tady. Super. To bylo dobrý. Jo, super.
já jsem Markéta. Mám ráda společnost. Co jsem spolehlivá. Třeba? Společnost? No. A nevím, třeba nikde. Na technopárce nebo... Chodíš ráda, jo? Na house party, na technopárty, no, a takhle. Chodím ráda, no. Fajn, tak můžeme někam zajít. No, co? Jasně. Dobře. Markéta. Ahoj, Luboši. Čau. Ráda sportu, ráda vaším. Co sportuješ třeba? Plavu, hraju volejbal. No. Co ještě? Já nevím všechno. Jezdíš ráda na kole? No, docela jo. Docela jo. Tak a ráda chodím do posilovny. Do posilovny, jo. Cvičím. Fajn. Mariko, díky. Ahoj, Luboši, já jsem Sonja. A co bych měla si říct? Čeho si bojíš? Já hadu. Hádu. Co máš ráda? Skoro všechno. Co nejradši? No, to je jídlo. No, vidíš to. Stačí ti to? Stačí. Výborně, děkuju, Sonjo. Já ráda lyžuju, lyžuješ taky rád? No, abych ti pravdu řekl, jsem byl na horách naposledy na základní škole. Ano. Děkuju ti, pohádě stačí. Jsem Renata a ráda hraju volejbal a nesnáším šváby. Nesnáší šváby, jo? To já zase nesnáším pavouky. No, docela taky, jo. Co máš ráda ještě? Zmrzlinu. Jakou? Jahodovou. Fajn, tak pojď na zmrzku. No, tak jo. Děkuji. No, Luboši, já jsem Zuzana a když máš rád ty horory, tak bys toho chtěla nějaký prožít. Dobře, a nahoď ještě nějaký místo, kam půjdeme třeba prožít horor. Nahoď to. Někam do parku třeba? Do parku, jo. Myslíš jako mezi pedofily nebo? To ne, ty mě necháme. Necháme být. Ne, já myslím, že nám to stačí pár. Takhle. Bože, já jsem Blanka a když jsi říkal, že ten Vřízko, tak co kdybychom zašli do kina na dvojku? No. Viděl jsi dvojku už? Viděl, no, viděl jsem dvojku a chci vidět trojku, takže... Tak bychom mohli zajít na trojku. No, ale já jsem z Kutné Hory, takže nevím, v kterém kině ji zrovna teď budu v Praze dávat, tak... No, tak to bychom se nějak dohodli. Dobře, tak jo. Tak jo. Hezky, poslyšte, vy už jste se domluvili tady. Vážejně. Dobře, ty jsi ale rychlý. Ahoj, já jsem Blanka a chtěla bych ti teda říct, že jak smrti nesnáším nudu, takže pokud se nechceš nudit, tak se nějak domluvíme. A co teda navrhuješ proti zahnání nudy? O, tak. No, někam vyrazit, třeba nevím, do kavárny, veď pokecat, kavárny, nebo jo. Na diskotéku, já nevím, různě, jako jsou dobře, různý tak jo. Způsoby. Tak na tu diskotéku. Jasně, tak jo, tak čau. Blanka jsem byla rychle hotová. Mám ráda diskotéky, chodím na party. Koukám, že všichni chodí na diskotéky. Mám ráda sport. No, jaký? Jízda na kole, plavání. Stačí ti to, Luboši? No jo. Děkuji moc krát, tak to je všechno. V jedné ulici žily dvě ženy jménem Ilona. Jedna před pár hodinami zemřela a ta druhá je těžce nemocná. Přijíždějí do ulice pohřebáci a co čert nechtěl, zastaví a zazvoní na dveře zrovna té nemocné paní Ilony. Otevře manžel a říká, Ilono, zase se čeká jenom na tebe. No, pěkný, pěkný, ano. Tak, tady máme dřevěné kabáty. Ano, abychom všichni věděli, do čeho jdeme. Tak, tak, přátelé, je to tady. Děvčata, já vám upřímně řečeno... Nezávidím. Kterou rakvičku si otevřeš, do které se zakousneš, co? To bych nedělal být na tvým místě. Zkus si vybrat jinou. Myslíš? No jak myslíš? Takže prstinky, no. Luboši, kdybys byl tak hodný tady, takhle zvedl z téhle strany. A otvírej to takhle směrem ke mně. Tak a ty hledej, hledej, co pak v té rakvi najít můžeš? Jsou pěkný. Ale fuj, tady jsou. Málo! Našla prsten. Borně. Ne, já ho nechci, já ho nechci. Málo! Tak kterou zvolíš ty, co? První. No tak pojď. Pojď, myslím, pojď, že tam může být ještě něco horšího, než kolik je tam těch červů. 500, 600 červů. Bojí se hodně. Ty je roz...
rostomilé torzo. Nahaté. No vidíš. No, ta to měla v pohodě. V pohodě. To bylo extrémně jednoduché, bych řekl. No to já bych nedělal, zkusil bych tu vlevo teda, co? Tak pojď. Pojď, pojď se. Trošku. Já bych se bála. Je, ten je taky vybělený. Bojíš? Jo. Já taky. Luboši, pojď mi pomoct. Stěším, jak se bude bát. To bylo nějaký snadný, ne? A tím nepřiskřípnete hlavičky a tělíčka. No, a další dítka. Vrať mi prsten, pojď. Tak, vyber si z těch dvou rakví. Počkat. No, jaký počkat? Pojď tu, anebo tu? To je moc lehký, to už je otevřená. To nevadí, ale je to hnusný na pohled. Ale. Vůbec se nebojíš toho, viď? Ne. Tak, a tobě zbývá tohle, viď? Jo. Bojíš? Hodně. To je dobře. Hej, paj! Tady publikum radí, zamíchej je tam. Nebála ses? No, jde to. Jde to, no. A poslední adeptka. Ty si můžeš vybrat. Červíky? Ty se bojíš hadu? No, docela jo, radši červy. Počkej, oni už tam docela vylejzají. Tak já bych šel do hadu v tom případě, pojď. Udělej nám radost. Nebo víš co, jako ty to přežiješ, já to vidím, to je evidentní, jo. Počkej, já ti najdu ten prstínek. Možná, že ještě... Publikum propadá panice, protože část hadu se přesouvá k ním. Oni budou jistě jen málo jedovatí. Tak tam šáni, když oni se... Ale... Nekousne. Běž pryč. Tak pojď. Zavři oči a já ti navedu. Tak zkusme červy. Tak pojď. To je teda výhra, to ti povím. Já si myslím, že to není dobrá volba. Já taky myslím, že ne, to je několik kilo červů. Já tam už padají z toho víka. Tam pořádně šáhní. Dobrá! Úžasná! To byl nervák, viď? Princi, rychle na šance! Straší vám tam tatínek! A vy nahoru. A šup do toho a žádné loudání. No a nesmíte použít ruce, to jsem vám zapomněl říct, protože duchové přeci ruce nemají. Bráte v těch holinkách hrozně srandovní. No, tak to bych ani neříkal teďka. Dobrý. Tak no. A vyměňovat rychle. Levou. No, tak dobře. Můžem do té díry? No do díry můžeme, samozřejmě, to no, není a problém. A jak to chceš pak vyndat? No, ty tam dej. No, tak počkej. Počkejte, co to říkáte teďka v tuhle chvíli? Uvědomujete si to? To spadne. No tak. A položte. No, je tam. A teď já. Teď ty. To je teda šikovná duchová, hezky naviguje. Tak, výborně. A teď co? Přidej, duchu. No. Já ji nemám nazutou tu první, dobře. To je tvůj problém. Já vím. Ale už leze. Hele, Luboši, čveči, jako důby se zneuživil. Ne, to ne. Ne, rozumí s tebou, dělej. Je tam první, dobře. Musím, Luboši, ale podotknout, že vybíráš teďka tři duchy. Tele šikovná. Tak a teď se myňte a šupity dolů ze šancí, s radem. A můžeme používat už ruce. No, použijte klidně, abyste nespadli. No, tak, pěkně. No, tady je lano, já se přidržím lano. Dobrý. A dolů! A dolů! A dolů!
systém jako předtím, jo? Jako předtím, no. Ty jsi ožralý duch, nebo co? Hele, ty bys jsi jako duchová taky opravdu neměla, teda. Ty se neužívíš to opravdu, že ne? To nevadí, já se zvu v obě. Ať to nerychle. Pozor, máš u levýho ucha nohu. A není tvoje. Je, moje krásný bílý hodinky, teda holinky. Teda chvilku je za ducha, už mu straší. Haraší mi se. Máte takhle spokojenost? To jsou krásně velký. Tak a šup ze šancí dolů. Obejděte se. Já už zase nevidím. No, dobrý, já se a ze šancí dolů. Dobrý, dobrý, pak. Jsi tam zabydlel na těch šancích, ne? Já, hele, ona spadla. Ale je holinka mu spadla. Je zase ty žlutý, ty jsou tak malý. Já to... Vyměnili holinku levou za pravou. Tohle to není ale sranda. No, a teď já nevím, jak si mohu tu druhou. Já? Chceš potrhnout? No, tak mi trochu na to. No, ty mi takový. Tak se vyměňte a ze šancí dolů. No, tak běžte. Dobrý, držím. A víte, že to není dobrý pocit tohle? Mu kopletí hlavu, viď? Ponožkou! A že si všechny duchoví přišlapávají ten bohos. Hele, tyhle budou teď lehce. Tak pravou, na. Počkej! Nespadneš. Já už se mám spadnout. Děkuju. No. Je tam. Co? Holinka tam je. Lezla úplně v pohodě, podívej. No, teď jim to už docela jde. Tak, šup. Otočte se. Šup. Překroč. To není dobrá strana. A další duchová. Jedem. Tak, ty se zvídal. No, dobrý, děkuju za levou. Co máte domluvit? Mně už je to jedno. Ale já už jsem obutej. Přidej, šup, kolem. Obkročte se. Ale je ta noha pevná? Tady dotace. Není. Není. Jakný. Hotovo, Luboši, máš vybráno. První otázka. Kdybych měl přespat ve strašidelném domě, tak bych si sebou vzal za A pistoli, za B plyšáka pro štěstí a za C kamaráda. Za C. B. Za C. B je správně. Tak, další otázka. Druhá. Mým nejoblíbenějším hororovým filmem je za A Čelisti, za B Tajemství hradu v Karpatech a za C Vřískot. C. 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 Správně. Nikdy jsem se nebál. Za A myší, za B strašidel a za C tmy. C. B. C. Špatně, je to Ačko. Naopak třesou se mi kolena, když za A slyším psí vidí, za B píši důležitou písemku a za C mám uvařit večeři. C. C. B. B je správně. V noci, když nemůžu spát, tak si za A čtu, za B chodím po střechách a za C si koušu nechty. C. A. B. Ty seš s ním v noci? Sečko no. Je správně. Ano, ty správně. Kouše si nechty. Mým nejoblíbenějším zaklínadlem je za A abrakadabra, za B sezame otevři se, za C čáry máry fuk. B. B. C. Bčko je správně. Čáry máry fuk, teda sezame otevři se. Ty máš teď takovou situaci, že dvě dívky jsou na úplně stejné pozici. Co by měl začarovat podle vás právě tím začarováním sezame otevři se?
může začarovat cokoliv, veď, tak může být zvědavý, co tam je. Co jako bys chtěla? Tak třeba nějaký ten poklad nebo nějakou princeznu. Chceš na prachy nebo na princeznu? Já ne, jako mluvím třeba za něj, já nevím. Co ty? Ne, aby moje srdce bylo otevřené. Jo, tak. Která odpověď se ti líbila víc nebo hlas? No asi ta první. Dobře, je to tak jasné. Tak je rozhodnu tam. Je to jasné. Vezmu ti to, zavři oči, pokus se minout tady urnu. Máš ji přímo před sebou. Dobrý, tak. Výborně šikovnej. Tak, už jsme na dně. Tak a teď zády. Počkej. Myslím, že to už může proběhnout. To je Blanka. Čau. Ahoj. Blanka. Tohle to je, a to už vlastně znáš. Luboš, a to se... Samozřejmě, že nehledě na to, co jsi říkal na začátku finále, se tě musíme zeptat, zdali dneska půjdete na romantickou nebo hororovou večeři, a nebo jestli se rozhodneš nakouknout do té truhly, kde na tebe může čekat lecos nebo taky fungnic. Týbedně stejnak nic není, tak půjdem na večeři. Jo? Blanka! Luboš! No a je to. Já se jenom podívám, jestli tam je. Nebudeme nic prozrazovat. V každém případě vám přejeme krásný večer, vám přejeme krásný den. Máme vás rádi a za týden se na vás těšíme. Doufám, že se hororové rande líbilo a posunulo vás k optimismu. Takže za týden na viděnou. Ahoj.